No akurát... Tohle pojem musíš upravit, jo? Potřebuješ, aby nešel... Takhle aby šel, že? Strany nahoru. Tak se zatím sbíráme tušku. Aby jsem šel. No jo, asi jo. Tak to vezmeme znovu. Pust to. To pust. Co teď? Umí jako čáru zákonu. Budeš psát jako ne, od zadu nebo co? Píše. No píše, ale... Jako jo píše. Tak takhle ne. Ale mi tam začí hlavu, ty. Co? Rebel, vy jste tady zavřeli? No. Jo. Vem míček a poletí od toho. Teď uklízí jako radina. Jako radina, trochu v jiném stylu. Co tady jel? Mám stavit bohatře. Je, že je, Maruše? Maruše.